Spasibo. Protože 15. absolutně, ale ti, kteří udělali letošní varunku, tou varunkou velmi napínavou. Alexej Lukjaňuk, Alexej Arnautov a Ford Fiesta M5. Nutno říci, my jsme rádi, že dojeli až do cíle, ty jsou ruští malatci, protože to byl neskutečný boj, neskutečný mazec. To, že dokázal bojovat, že to je tak nádherný, že to je tak nádherný výkon v souboji s Honzou Kopecký. Děkuji.